právě během toho, co sledujete zavěšení druhého zvonu a věž zdejšího kostela, zvoní svatý Pavel, si můžeme připomenout, co nás čeká v následujících hodinách bezprostředně po zavěšení od 11. hodiny, jak jsem říkal, proběhne ve zdejším chrámu, už je svatá, od 12. hodiny, ale myslím, že už v těchto chvílích můžete chvíli navštívit tržiště, které probíhá tady na farním dvoře a v přilehlých prostorách. Jsou připraveny dvě pódia, na kterých se od 2. hodiny budou střídat umělci, aby potěšili vaše duše a dali té dnešní slávě taky trochu světský rozměr.
hlavní, proč jsme se tady dnes sešli, máme téměř za sebou, oba dva zvony už doputovaly nahoru na kostelní věž.